Tam ještě hodně volný. Já jsem spolu přesposlední. Říkám, že poslední, ale nevím, jestli ještě někdo chce. Já právě tady se snažím přesvědčit, aby to uvedli. Tak to mávnu. Tak to řekl. Já myslím, že můžeme začít. Poděkovat. To je jedno. První otázka je teda, jestli tam někdo přišel z té veřejnosti, který jsme slibovali ty černý díry, nebo ne? Tak, je provokatér. Stačený, otázka, protože já teda tady mám oboje, jak ty černý díry, tak tady mám poslední výsledky z Plancku, které byly zveřejněny před zhruba 10 dnama. Poslední výsledky. A je to docela aktuální záležitost, možná bych radši povídal o tom Plancku, protože černý díry, ty nám vyhří, že jo, Plancku je základnější od toho. Jestli vám nevadí sonda Planck, která je taky hezká a zajímavá určitě. A to je plán, který bude. Tak, začal bych vlastně tím, co je sonda Planck. Sonda Planck je evropská sonda pro výzkum vzniku našeho vesmíru, ale umí dělat i spoustu jiných věcí, jak uvidíme. A je to v tuto chvíli nejlepší sonda na světě, která zkoumá počátek vesmíru. Ukázalo se, že je dokonce dvakrát tak kvalitnější, než se očekávalo. A ty výsledky, které jsou předběžné, jsou v tuto chvíli fascinující. Co se týče našich znalostí o tom, jak vznikl vesmír, tak většinou hovoříme o takzvaném modelu velkého třesku, což znamená horký počátek světa, kdy ten vesmír na začátku byl horký, postupně chladnul a jak chladnul, tak mě teprve vznikaly první struktury, první neutrony, protony, první atomová jádra, později první atomy, pak první hvězdy a tak dále, čili ten vesmír vlastně vznikal postupnou cestou z té počáteční horké žhavé koule. A máme relativně mnoho experimentálních důkazů o tom, že tomu tak bylo. Ten první pochází z roku 1929, nemáte něco přes jenom lejzřítko, abych nemusel tím. No to jsem zelený, že jsem mohl... Černý nebo zelený? Černý. A 20 milionů. My to plánu, ještě chceme někdy použít. Cokoliv, cokoliv méně náročil. Takže první byl Edwin Hubble v roce 1929, který zjistil, že vesmír expanduje. To bylo vlastně první potvrzení expanze vesmíru. Dále v roce 1965 se objevilo reliktní záření, což je záření z konce velkého třesku. A právě toto záření sonda Planck zkoumá, čili ona si šahá vlastně na ten konec velkého třesku, co se tady dělo, což je nesmírně zajímavé. Potom máme důkazy o tom počátku z toho, kolik je tady zastoupeno lehkých jader atomových, protože v těch prvních minutách vznikalo deutérium, lithium, bor a ty velice lehké prvky. Děkuju. Já tak to zelený, ale to nevadí. Neosilňuje vás to? Ne, to je dobrý. Máte nějaké další lasery? To je na letiště. Kolik má to? Vlastně včera jsem povídal na akademii a během prvních 5 minut jsem zlikvidoval 3 lasery. Ten bude trvanlivější. Dalším důkazem toho, jak vesmír vznikal a jak počínal, je současná jeho velkorozměrová struktura a to je vlastně
vlastně další nezávislý experimentální důkaz o tom raném vesmíru. Tenhle ten vzoreček, ten je tady takový jako memento, ten je jediný vzoreček celé prezentace, který říká, že u standardní látky většinou tlak bývá uměrný a hustotě tu konstantu uměrnosti nazýváme W. A třeba pro plnou energii by měla být kolem minus jedné, ale to zatím ponechme stranou. Mohli poprosit mezerní plnou? Tak, díváme se na takové základní schéma toho, jak náš vesmír vzniknul. Na počátku tedy byl velký třes, kdy byl nesmírně horký a hustý, ta počáteční koule. Byla tady jedna jakási síla, ta interakce, která postupně se štěpila až do dnešního stavu, kdy tady máme čtyři interakce, elektromagnetickou, gravitační, silnou a slabou. A postupem času vlastně tyhle ty interakce vznikaly, že ten vesmír v minulosti byl zcela jiný než dnes, i co se týče existujících sil. Co je nesmírně zvláštní, že při uvažování o vesmíru jako celku se dneska stýká vlastně makrosvět s mikrosvětem, ty naše znalosti obřích rozměrů začínají korespondovat se znalostmi těch nejniternějších částeček hmoty elementárních částic. Jestliže se budeme dívat na vzdálené struktury, vzdálené galaxie, tak je to vždycky pohled do minulosti, protože když se díváme třeba na naše Slunce, díky tomu, že světlo letí konečnou rychlostí, vidíme ho, jak vypadalo před 8 minutami. Když se díváme na nějaké další objekty, jako jsou galaxie, vidíme je před miliardami let. A tohle je velice výhodné, protože čím dále se v tom vesmíru díváme, tím se díváme na objekty tak, jak vypadaly, když byl vesmír velice malý. Čili to je jeden směr kosmologie, nauky o vlastně vesmíru jako celku, že se díváme na co nejvzdálenější objekty a zjišťujeme, jak vypadal vesmír, když byl malý. A my máme dneska možnost to dělat také z druhého konce, že se můžeme pomocí urychlovačů uměle připravovat stavy látky, jaké byly v tom raném vesmíru. Už v roce 2000 v CERNu se podařilo připravit kvarkové gluonové plazma, což je stav látky, jaký byl vesmíru pouhý 10 mikrosekund po jeho vzniku. Dnešní Large Hadron Collider, který už běží i na Jontech od listopadu loňského roku, může dosáhnout na 10 na minus 13 sekundy, to je 10 na biliontiny sekundy po vzniku světa. Či naše představy o tom, jak ten svět na začátku vypadal, si můžeme ověřovat v našich laboratořích. Těm experimentům se říká malý třesk a jsou nesmírně důležité. A dneska nastala ta zvláštní situace, že tyto dvě disciplíny bez sebe nemohou žít. Je to kosmologie, která je živená tím, že se dívá co největšími přístroji do co největší dálky a zjišťuje, jak vesmír vypadal v těch prvních fázích. A jsou to urychlovače, na kterých připravujeme přesně ty samé stavy látky, které vidíme vlastně v těch dalekohledech, v těch největších vzdálenostech. Ta korespondence je taková, že dnes je částicová fyzika zcela provázaná s kosmologií a jeden ten obor bez druhého nemůže žít. Kosmologie navrhuje experimenty, které se dělají na urychlovačích a na urychlovačích vznikají výsledky, které ověřují kosmologové, je to vzájemně propojené. Není proto divu, že před 14 dny, když se rozhodli zveřejnit výsledky sondy Planck, že se tak stalo v CERNu, což je největší laboratoř částicová světa. Je to zkratka z střediska evropského jaderného výzkumu, které se nachází v blízkosti Ženevy. Takže to, co bych tady povídal, bude vlastně o té mimořádné konferenci v CERNu, která zveřejnila po roce a půl fungování výsledky Plancku. Tak, máme se ještě... Pane, je to dostatečně vidět, nebo jsem mal zasnutý? No. Možná by to zasnutější. Já myslím, že zasnu, jak jsou umlátky. Já si zkusme to zasnout, uvidíme, vypadá to bude určitě líp, nebo to jako, jestli se nepozabijeme, že vypadá to jako dobrý. Potřídlevší. Slavku, je to vidět všechno na kameru? Je vidět, nemusíte vidět samozřejmě na obrázky. Takže
Tady je ještě jednou zhruba to, jaké mám představy o vesmíru. Na začátku byl ten vesmír ve stavu horké žhavé koule a tomu prvopočátku říkáme velký třesk. Je to plazmatické skupenství. Jestliže si vezmeme jednotlivá skupenství a budeme je zahřívat, budeme mít pevnou látku. Když budeme zahřívat, stane se z ní kapalina, z kapaliny se stane plyn a dalším zahřátím se z plynu stane plazma. A plazma je charakteristické s tím, že tam má volné nosiče nábojů, že elektrony jsou odtrhány od atomových obalů a volně se tam pokloukají. Kde nejblíže najdete plazma tady na Zemi? Při bouřce v kanálech blesku, nebo samozřejmě v laboratořích plazmových fyziků. Ve sluneční soustavě je plazma v magnetosférách jednotlivých planet, ale samozřejmě ta největší plazmatická koule, to je naše Slunce, samoslunce, jeho nitro je plazmatické. Tady možná nějakou jazykovou odbočku. Když říkáme ta plazma, tak tím rozumíme takový to, co je v těle, co nám tam koluje. Já se to moc nevyznám, ale lékaři to často používají a asi to tam máme být tvrdý. Tak, ale co se týče astronomie, tak tam říkáme to plazma, čili to, o čem já tady hovořím, to je středního rodu. A plazma je charakteristické tím, že velice intenzivně interaguje se světlem. A to tak intenzivně, že to světlo se tím plazmatem nemůže šířit. Třeba v našem Slunci, které je typickým prototypem plazmatu, když unikne z nitra vysoce energetický foton, který tam vznikl při termojaderné syntéze, tak uletí 2-3 cm, více mu nepodaří. To plazma ho chytí, on je znovu vyzářen, ten foton v náhodném směru, třeba zpátky k jádru, znovu po 2-3 cm zachycen, znovu vyzářen. A ten foton se z toho nitra Slunce probírá velmi, velmi pomalinku náhodnými procházkami směrem ven. A poloměr Slunce, který je 700 000 km, který by ten foton uletěl za 2,2 sekundy, kdyby letěl volně, tak uletí za 100 000 až miliony roků. Takže takhle to vypadá plazmatu. Plazma je neprůhledné a to světlo jim neprochází. Úplně stejně jako vnitru Slunce to vypadalo na počátku světa. Byla to žhavá plazmatická koule, ve které světlo tou koulí neprocházelo. Ta koule, kdyby se na ní mohl někdo podívat zvenku, což ale nebylo možné, že jo, samozřejmě. Musel být pán Bůh a připomíná, no, nebudeme zacházet. Pánu Bohu, necháme užít. A se věnovat raději fyzice. V každém případě ta žhavá plazmatická koule je prostě neprůhledná, opalizující, to světlo tam jde jenom chviličku, je chyceno, znovu zářeno a tohle se opakuje. Teprve v okamžiku, kdy vesmír ochladnul natolik, že elektrony přestaly být volné a staly se součástí atomových obalů, tak v tu chvíli se plazma mění ve skupenství plynné. Tak se to děje i běžně v životě. To plazmatické skupenství je to nejteplejší a když ho budeme ochlazovat, stane se z něj plyn, později kapalina, později pevná látka. Ve vesmíru k tomu došlo 400 000 let po začátku a je to tady na tom obrázku tato ostrá hrana. Tato ostrá hrana končí to období neprůhledné plazmatické koule, která tady byla na začátku. V tu chvíli začne látka být pro světlo absolutně průhledná, světlo se oddělí od látky, putuje samostatně a říkáme mu reliktní záření. Je to záření, které je zbytkové záření vlastně z konce velkého třesku. Tady vidíte tu ostrou hranu, která je temná. V tom vesmíru jakoby se naraz haslo, jakoby tam někdo otočil vypínačem a začíná to, čemu říkáme temný věk vesmíru. 400 000 let je začátek temného věku vesmíru, kdy skončila ta éra, to je počáteční plazmatické koule, záření se oddělilo od látky a 400 milionů let končí éra temného věku, vznikají první hvězdy, které svým zářením opět látku ionizují, opět je tady plazma, ty hvězdy se soustředí do galaxií a vesmír expanduje ještě tenkrát brzděnou expanzí. Zhruba po 5 miliardách let dojde k tomu, že převládne takzvaná temná energie a vesmír začne expandovat zrychlenou expanzí. A sonda Planck, o které budeme hovořit, je sonda, která se snaží zkoumat záření z této hrany, či z konce velkého třesku. A to záření nám nese jakýsi reliktní otisk toho, jak vesmír vypadal, když byl velmi, velmi malý. Pojďme dále.
některé modely úplně na počátek světa kladou takzvanou inflaci. Období, při kterém se vesmír měl velice prudce rozepnout, je to stejné jako inflace v hospodářství, tak tady je to inflace, jak si prostoru vesmír prudce expanduje. A v této inflační fázi, jestliže existovala, vznikly velice intenzivní gravitační vlny. Ty gravitační vlny, to je jaksi zakřivení prostoru a času, které se periodicky mění a putuje našim vesmírem. Kdyby se nám jednou podařilo zachytit tyto gravitační vlny, říká se reliktní gravitační vlny, tak se dozvíme o samém počátku vesmíru, o jeho vzniku, o tom, co vlastně bylo na úplném počátku. My v tuto chvíli dokážeme něco jiného. V tom počátku plus 400 000 let, to je období, kdy se to plazma měnilo v neutrální látku, kdy vznikly atomové obaly, tak v tomto období vzniklo to reliktní záření. A to pozoruje sonda Planck. Takže my můžeme přímo sondou Planck pozorovat konec velkého třesku. Jak to vypadalo na konci velkého třesku? Je tady napsáno, že to je světlo. Ovšem světlo to bylo tehdy, když to opouštělo tu žhavou plazmatickou kouli. Tenkrát to bylo skutečně ve světelné oblasti, tento signál, a měl vlnovou délku nějakých 600 nanometrů. Jenomže od té doby uplynulo 13,7 miliardy let. A za tu dobu se vesmír nafouknul. A to záření se nafouklo s ním. Takže dneska toto záření už není světlo, je to mikrovlnné záření a jeho vlnová délka je v průměru 1 mm. Čili takhle se nafukoval vesmír ze 600 nanometrů na 1 mm. A když dneska chceme tedy sledovat ten konec velkého třesku, tak musíme mít specializované sondy, které měří v té mikrovlnné oblasti kolem toho milimetru. A to je právě sonda Planck. Možná budeme mít štěstí, protože ty gravitační vlny jsou schopny ovlivnit to reliktní záření a polarizovat ho, stočit jeho rovinu kmitů tak, že když budeme mít štěstí, tak se z roviny polarizace nepřímo dozvíme o těch gravitačních vlnách z počátku světa. Jako není to úplně beznadějné, ale zatím teda se to nepodařilo, nicméně to nikdo nečekal, že by to šlo takto rychle. To je otázka nejbližších tak 3 let, kdy se budou zpracovávat data ze sondy Plancka. Kdyby se tam tento signál našel, tak sice to nebude přímé pozorování gravitačních vln z počátku světa, ale bude to nepřímé pozorování, ale i to by bylo nesmírně cenné a mohlo by to vyloučit některý z těch modelů, jak vznikl vesmír. Pojďme dál. Tady je trošičku maličko z historie pozorování toho záření z konce velkého třesku, toho reliktního záření. Já určitě nebudu říkat celou historii, protože je nesmírně dlouhá celou přednášku o reliktním záření, že jen velice, velice stručně připomenu ty základní momenty. Ten první rok 1948, kdy Alfer, Hermann a Gamow zjistili, že jestliže vesmír vznikal horkou cestou, tak se jednou muselo stát to, že ta počáteční plazmatická koule se změnila na plyn a že to záření se oddělilo od látky a že bychom ho dneska měli hledat. V tom roce 1948, přestože atakovali všechny své kolegy, to záření nikdo nehledal, protože kosmologie byla na okraji zájmu ostatních vědců a kosmologů byli považováni za šarlatány a blázny, takže se tím nikdo nezabýval. Reliktní záření bylo objeveno mnohem později, v roce 1965, pomocí této trichtýřovité antény. Ta trichtýřovitá anténa patřila Bellovým telefonním laboratořím v New Jersey a Bellovy telefonní laboratoře byly velice jaksi špičkový podnik a v podstatě hned po začátku kosmonautiky, kdy v roce 1957 letěl první Sputnik, tak v Bellových telefonních laboratořích uvažovali, že to je budoucnost, budoucí telekomunikace, budoucí telefonů, že se jednou bude hovořit přes družice, a vytvořili jednu z prvních telekomunikačních družic, jmenovala se Echo. V podstatě to byl obyčejnský nafouknutý pokovený balon, od kterého se pasivně odrážel ten signál. Ale už to byl pokrok a když ten balon, ta první družice telekomunikační Echo, skončila svou kariéru v roce 1963, tak oni přemýšleli, co udělat s tou anténou, která zajišťovala tu komunikaci s tím balónem. A napadlo je, že by mohli jaksi udělat přehlídku oblohy v mikrovlnné oblasti. Ta anténa měla maximum citlivosti na 7,3 cm.
A takže zadali dvěma vědcům, Penziasovi a Wilsonovi, aby tu anténu zrekonstruovali, a při prvních testech té antény se objevil obrovský šum. Ten šum nepocházel ani z párku hlízejících holubů v té anténě, ani z blízkých měst, ani ze slunce, ani z centra galaxie, přicházel šestsměrově. A tenkrát američtí teoretici Peebles a Dickey navrhli, že by to mohlo být elitní záření právě z konce plazmatického skupenství v našem vesmíru. Toto záření měla za úkol sledovat potom družice Kobe, což je zkrátka z Cosmic Background Explorer. Tato družice startovala v roce 1989 a během prvních 8 minut splnila ten základní úkol, že zjistila, že jde skutečně o reliktní záření z počátku tedy vesmíru, z konce velkého třesku, a proměřila jeho teplotu na 2,73 Kelvinu, čili 2,73 stupně nad absolutní nulou, a zjistila průběh jeho intenzity. Tu teplotu zjistila velice přesně, s relativní přesností 10 na minus třetí. Tahle družice fungovala ještě 4 roky a v roce 1992 učinila svůj největší objev, že to relitní záření je v různých směrech různě teplé. Toto je vlastně mapa oblohy, kde se díváme do různých směrů, ale různě teplé neznamená 2,70 a 2,75, je to pořád 2,73, ta teplota se liší až na 5. desetinném místě, čili takhle jedné jsou ty rozdíly. No a teď, co tam teda vidíme, co to je ty fleky? Evidentně jsou to fleky v elektromagnetickém záření, že jo? Ale jsou to fleky z doby, kdy to elektromagnetické záření naposledy bylo součástí látky. Je to z období konce té plazmatické koule, kdy to záření bylo provázáno s látkou. Takže stejné fleky byly i v té látce, hustotní fleky. A to znamená, že to jsou první struktury, na které se díváme v našem vesmíru, které tady byly na konci velkého třesku, a my jsme z nich vznikli. Z těchto struktur vznikly budoucí galaxie, kupy galaxií a to, v čem dnes žijeme. Čili toto z toho roku 1992, jeden z nejvýznamnějších snímků, které lidé pořídili, je to pohled na závěr velkého třesku, za který teda autoři toho experimentu dostali v roce 2006 Nobelovu cenu za fyziku. Bohužel rozlišení té družice Kobe bylo 7 úhlových stupňů, takže ona nemohla vidět ty jedné struktury v těch flíčkách. Ona viděla, se jí to slívalo, splývalo jí to. A teplotní rozlišení bylo 30 mikrokelvinů, což bylo dostatečné. Po Kobe následovala už sonda. Sonda znamená, že neobíhá kolem Země na vlastní dráze, družice obíhá kolem Země. Wilkinson Microwave Anisotropy Probe amerického původu, ta startovala v roce 2001. A tato sonda měla podstatně lepší rozlišení úhlové, místo 7 stupňů 15 obloukových minut. Trošku lepší rozlišení teplotní, místo 30 mikrokelvinů 20 mikrokelvinů. A je to první sonda, která opravdu viděla ty flíčky, jejich jemné struktury, a jejich analýzou zjistila, jaké jsou parametry našeho vesmíru. Bylo to zveřejněno na slavnostní konferenci 11. února roku 2003. A toho 11. února jsme se dozvěděli, že vesmír je starý 13,7 miliardy let, plus minus 0,3. A kdybyste se jakéhokoliv fyzika zeptali o den dřív, jak je starý vesmír, tak by vám řekl, že tak něco mezi 10 a 25 miliardami let. Čili ze dne na den jsme najednou znali s vysokou přesností stáří vesmíru. Stejně tak s vysokou přesností složení vesmíru, že jsou tady 4% atomární látky, 23% temné hmoty a 73% temné energie, která ho rozfukuje s rychlenou expanzí. Dozvěděli jsme se z rozboru těchto flíčků, že ta plazmatická koule počáteční skončila 400 000 let po začátku, že první hvězdy se narodily 400 milionů let po začátku, a najednou toho 11. února 2003 dostali kosmologové do vínku celou řadu parametrů našeho vesmíru s vysokou přesností, která byla naprosto bezprecedentní a kterou jsme předtím neznali. Bohužel ani přesnost této sondy nepostačila na to, abychom znali takové jemnosti v těch klíčcích, abychom mohli zodpovědně říct, co to je temná energie, která rozfukuje ten vesmír s rychlenou expanzí. Na to by mohla odpovědět až sonda Planck, z
což je evropská sonda, která startovala 14. května 2009 a jejíž teplotní rozlišení je 10x lepší než WMAPu a její úhlové rozlišení je 3x lepší. Čiže se dostáváme zase pořád dál. Poprosil bych o další slide. Tak, proč vůbec... Ne, nechte to pořád. Jo. Proč vůbec Planck? Planck je tedy sonda, která nám by měla umožnit uvidět ten závěr velkého třesku tak, abychom viděli ty největší detaily. Dejte mi tam lehce jeden mezerní. Tak, z Kobe, což je ta družice z roku 89, jsme viděli zhruba takovýto obraz. Tušili jsme v obryse, že tam je něco zajímavého, ale ta sedmistupňová rozlišovací schopnost byla naprosto nedostatečná, takže jen v obrysech jsme tušili, oč kráčí. A Wilkinson mikroorganizotropy probe, tam už ten obrázek se trošičku vyjasňoval a bylo teda zřejmé, že určitě ten konec velkého třesku bude nesmírně zajímavý objekt a že je třeba ho zkoumat. A naše sonda Evropská plán, ten poslední, tam má rozlišení takové, že se konečně rozvíme, jak to je a co na tom obrázku vidíme. Čili zhruba tak, jak je to tady na těch fotkách té dámy, zhruba tak je to přesně s rozlišením, jaké jsme měli k dispozici u družice Kobe, u sondy WMAP a u Plancku, což máme k dispozici nyní. Promítnu vám ještě jednou úplně to samý, ale tentokrát ne s tou dámou, ale s tím velkým třeskem. Takže pojďme dál. Ještě jednou. Takže takto viděla závěr velkého třesku družice Kobe po 4 letech pozorování. 4 roky trvalo, než vytvořila takovýto obraz. To, co vidíte v té rovině galaktické, to je obraz naší mléčné dráhy, která samozřejmě také září na těch milimetrech. A to, co vidíte tady jinde, to jsou ty fluktuace reliktního záření, to je vlastně ten obraz toho konce velkého třesku. Pojďme dál. WMAP pozoruje do současnosti 8 let. Po 8 letech pozorování ten obraz vypadá nějak takto. Vidíme teda objekty z roviny naší galaxie. Vidíme už ty objekty, které jsou mimo naší galaxie, tady je třeba Velké Magellanovo mračno. A vidíme současně na pozadí ty flíčky ze závěru velkého třesku. A na posledním slajdu, toto dokázal Planck po pouhém jednom jediném roce pozorování, kdy teda máme už informace o objektech z mléčné dráhy v rozmezí vlnových délek od 10 mm po 10 mm. A toto je integrální obraz od té 10 mm do 10 mm. A můžeme zkoumat různé mlhoviny, prachové oblasti, rotující tvar kolem galaxií. Samozřejmě to jsou vedlejší produkty, ale to, co nás nejvíc zajímá, je to záření z konce velkého třesku a to, jaký vesmír je. A to vypadá, že se Planckovi podaří úplně na výbornou. Já bych ještě, než půjdeme dál, tak tady je zobrázek sondy Planck. Vlastně to srdce té sondy je zatím zrcadlem, tady primární zrcadlo metra půl veliké, z něho jdu paprsky na sekundární zrcadlo a pak do ohniska. A to ohnisko musí být chlazené, že jo? To není jako dalekohled optický, kde je to víceméně jedno, ale toto je dalekohled v mikrovlnné oblasti, která přísluší tepelné oblasti, velice blízko je tepelná oblast a jakýkoliv tepelný šum je velice, velice nepříjemný. Takže to vlastně chlazení prvního stupně tady vidíte v podobě těch tří bloků, to je pasivní chladič. Vždycky ta sonda je namířená tak, že sluneční baterie jdou odsud, takže panely sluneční baterie jsou tady na té zadní stěně a vlastně tyhle tři vlastně radiátory odstraňují ten tepelný šum z této části a dělí tu horkou část té sondy, která je namířená ke slunci, od té chladné části, kde probíhá to pozorování. Pojďme dál. Takže sonda Planck je sondou Evropské kosmické agentury, která slaví v posledních letech obrovské množství úspěchů. Lze říci, že bez ní si nedokážeme představit výzkum magnetosféry Země, protože čtyřveřice družic klastr udávají do práce jako žádné sondy předtím. Asi nebude daleko doba, kdy si bez Evropské kosmické agentury nedokážeme představit i jaksi systém polohovací družicový
ale to je všechno předčasné. V tuto chvíli Evropská kosmická agentura je ve vědecké společnosti jednoznačně spojována se sondou Planck, která je tím nejlepším, co se vůbec podařilo. Já právě tady se snažím přesvědčit, aby to tak uvedli. Tak až mávnu. Tak už někdo bylo. Já myslím, že můžeme začít. Poděkovat. Takže první otázka je teda, jestli tam někdo přišel z té veřejnosti, který jsme slibovali ty černý díry, nebo ne? Je provokatér. Teď otázka, protože já teda tady mám oboje, jak ty černý díry, tak tady mám poslední výsledky z Plancku, který byly zveřejněný před zhruba 10 dnama. Poslední výsledky. A je to docela aktuální záležitost, možná bych radši povídal o tom Plancku, protože černý díry, ty nám věří, že jo, Planck bude zahrnout o tom. Jestli vám nevadí sonda Planck, která je taky hezká a zajímavá určitě. A to je plán, který bude. Takže to jasno. Tak, začal bych vlastně tím, co je sonda Planck. Sonda Planck je evropská sonda pro výzkum vzniku našeho vesmíru, ale umí dělat i spoustu jiných věcí, jak uvidíme. A je to v tuto chvíli nejlepší sonda na světě, která zkoumá počátek vesmíru. Ukázalo se, že je dokonce dvakrát tak kvalitnější, než se očekávalo. A ty výsledky, které jsou předběžné, jsou v tuto chvíli fascinující. Co se týče našich znalostí o tom, jak vznikl vesmír, tak většinou hovoříme o takzvaném modelu velkého třesku, což znamená horký počátek světa, kdy ten vesmír na začátku byl horký, postupně chladnul a jak chladnul, tak mě teprve vznikaly první struktury, první neutrony, protony, první atomová jádra, později první atomy, pak první hvězdy a tak dále, čili ten vesmír vlastně vznikal postupnou cestou z té počáteční horké žhavé koule. A máme relativně mnoho experimentálních důkazů o tom, že tomu tak bylo. Ten první pochází z roku 1929, nemáte ani přece jenom lejzřítko, abych nemusel k němu. No to jsem zelený, že jsem mohl... Černý nebo zelený? Černý. A 20 milionů. My to platu ještě chceme někdy použít. Cokoliv, cokoliv méně náležil. Takže první byl Edwin Hubble v roce 1929, který zjistil, že vesmír expanduje. To bylo vlastně první potvrzení expanze vesmíru. Dále v roce 1965 se objevilo reliktní záření, což je záření z konce velkého třesku. A právě toto záření sonda Planck zkoumá, čili ona si šahá vlastně na ten konec velkého třesku, ve kterém zjišťuje, co se tady dělo, což je nesmírně zajímavé. Potom máme důkazy o tom počátku z toho, kolik je tady zastoupeno lehkých jader atomových, protože v těch prvních minutách vznikalo deutérium, lithium, bor a ty velice lehké prvky. Děkuju. Já se chci zraně, ale to nevadí. Neosilňuje vás to? Ne, to je dobrý. Mám nějaké další lasery? Tady na letiště. Kolik má to? Okolností včera jsem povídal na akademii a během prvních pěti minut jsem zlikvidoval tři lasery. A tenhle ten bude trvavlivější.
Dalším důkazem toho, jak vesmír vznikal a jak počínal, je současná jeho velkorozměrová struktura a to je vlastně další nezávislý experimentální důkaz o tom raném vesmíru. Tenhle ten vzoreček, ten je tady takový jako memento, ten je jediný vzoreček celé prezentace, který říká, že u standardní látky většinou tlak bývá uměrný a hustotě tu konstantu uměrnosti nazýváme W a třeba pro plnou energii by měla být kolem minus 1, ale to zatím ponechme stranou. Mohli poprosit mezeru kliknout? Tak, díváme se na takové základní schéma toho, jak náš vesmír vzniknul. Na počátku tedy byl velký třes, kdy byl nesmírně horký a hustý, ta počáteční koule. Byla tady jedna jakási prasíla, ta interakce, která postupně se štěpila až do dnešního stavu, kdy tady máme čtyři interakce, elektromagnetickou, gravitační, silnou a slabou. A postupem času vlastně tyhle ty interakce vznikaly, že ten vesmír v minulosti byl zcela jiný než dnes, i co se týče existujících sil. Co je nesmírně zvláštní, že při uvažování o vesmíru jako celku se dneska stýká vlastně makrosvět s mikrosvětem, ty naše znalosti obřích rozměrů začínají korespondovat se znalostmi těch nejniternějších částeček hmoty elementárních částic. Jestliže se budeme dívat na vzdálené struktury, vzdálené galaxie, tak je to vždycky pohled do minulosti, protože když se díváme třeba na naše Slunce, díky tomu, že světlo letí konečnou rychlostí, vidíme ho, jak vypadalo před 8 minutami. Když se díváme na nějaké další objekty, jako jsou galaxie, vidíme je před miliardami let. A tohle je velice výhodné, protože čím dále se v tom vesmíru díváme, tím se díváme na objekty tak, jak vypadaly, když byl vesmír velice malý. Čili to je jeden směr kosmologie, nauky o vlastně vesmíru jako celku, že se díváme na co nejvzdálenější objekty a zjišťujeme, jak vypadal vesmír, když byl malý. A my máme dneska možnost to dělat také z druhého konce, kdy se můžeme pomocí urychlovačů uměle připravovat stavy látky, jaké byly v tom raném vesmíru. Už v roce 2000 v CERNu se podařilo připravit kvarkové gluonové plazma, což je stav látky, jaký byl vesmíru pouhý 10 mikrosekund po jeho vzniku. Dnešní Large Hadron Collider, který už běží i na Jontech od listopadu loňského roku, může dosáhnout na 10 na minus 13 sekundy, to je desetina biliontiny sekundy po vzniku světa. Či naše představy o tom, jak ten svět na začátku vypadal, si můžeme ověřovat v našich laboratořích. Těm experimentům se říká malý třesk a jsou nesmírně důležité. A dneska nastala ta zvláštní situace, že tyto dvě disciplíny bez sebe nemohou žít. Je to kosmologie, která je živená tím, že se dívá co největšími přístroji do co největší dálky a zjišťuje, jak vesmír vypadal v těch prvních fázích. A jsou to urychlovače, na kterých připravujeme přesně ty samé stavy látky, které vidíme vlastně v těch dalekohledech, v těch největších vzdálenostech. Ta korespondence je taková, že dnes je částicová fyzika zcela provázaná s kosmologií a jeden ten obor bez druhého nemůže žít. Kosmologie navrhuje experimenty, které se dělají na urychlovačích a na urychlovačích vznikají výsledky, které ověřují kosmologové, je to vzájemně propojené. Není proto divu, že před 14 dny, když se rozhodli zveřejnit výsledky sondy Planck, že se tak stalo v CERNu, což je největší laboratoř částicová světa. Je to zkrátka z střediska evropského jaderného výzkumu, které se nachází v blízkosti Ženevy. Takže to, co já bych tady povídal, bude vlastně o té mimořádné konferenci v CERNu, která zveřejnila po roce a půl fungování výsledky Plancku. Tak, máme se ještě... Pane, je to dostatečně vidět, nebo se má zasnutý? No. Možná by to zasnutější. Já si, když zasnu, jak se umlátím, asi. Tak zkusme to zasnout, uvidíme, jak to se uvádíme. Vypadá to určitě líbě, o to, jako jestli se nepozabijeme, že vypadá to jako... Ne, dobrý. Potřívlejší. Slavku.
Je to vidět všechno na kameru? Je vidět, nemusíte, musíte vidět samozřejmě na obrázky. Takže tady je ještě jednou zhruba to, jaké mám představy o vesmíru. Na začátku byl ten vesmír ve stavu horké žhavé koule a tomu prvopočátku říkáme velký třesk. Je to plazmatické skupenství. Jestliže si vezmeme jednotlivá skupenství a budeme je zahřívat, budeme mít pevnou látku, když budeme zahřívat, stane se z ní kapalina, z kapaliny se stane plyn a dalším zahřátím se z plynu stane plazma. A plazma je charakteristické s tím, že tam má volné nosiče nábojů, že elektrony jsou odtrhány od atomových obalů a volně se tam pokloukají. Kde nejblíže najdete plazma tady na Zemi? Při bouřce v kanálech blesku, nebo samozřejmě v laboratořích plazmových fyziků. Ve sluneční soustavě je plazma v magnetosférách jednotlivých planet, ale samozřejmě ta největší plazmatická koule, to je naše Slunce, samoslunce, jeho nitro je plazmatické. Tady možná jako jazykovou odbočku, když říkáme ta plazma, tak tím rozumíme takový to, co je v těle, co nám tam koluje. Já se to moc nevyznám, ale lékaři to často používají a asi to tam máme být tvrdí. Tak, a co se týče astronomie, tak tam říkáme to plazma, čili to, o čem já tady hovořím, to středního rodu. A plazma je charakteristické tím, že velice intenzivně interaguje se světlem. A to tak intenzivně, že to světlo se tím plazmatem nemůže šířit. Třeba v našem Slunci, které je typickým prototypem plazmatu, když unikne z nitra vysoce energetický foton, který tam vznikl při termojaderné syntéze, tak uletí 2-3 cm. Více mu nepodaří. To plazma ho chytí, on je znovu vyzářen, ten foton v náhodném směru, třeba zpátky k jádru, znovu po 2 až 3 cm zachycen, znovu vyzářen. A ten foton se z toho nitra Slunce probírá velmi, velmi pomalinku náhodnými procházkami směrem ven. A poloměr Slunce, který je 700 000 km, který by ten foton uletěl za 2,2 sekundy, kdyby letěl volně, tak uletí za 100 000 až miliony roků. Takže takhle to vypadá v plazmatu. Plazma je neprůhledné a to světlo jim neprochází. Úplně stejně jako vnitru Slunce to vypadalo na počátku světa. Byla to žhavá plazmatická koule, ve které světlo tou koulí neprocházelo. Ta koule, kdyby se na ní mohl někdo podívat zvenku, což ale nebylo možné, že jo, samozřejmě, musel by pán Bůh a připomíná, no, nebudeme zacházet, pánu Bohu, nech nám jeho žít. A se věnovat raději fyzice. V každém případě ta žhavá plazmatická koule je prostě neprůhledná, opalizující, to světlo tam jde jenom chviličku, je schyceno, znovu je zářeno a tohle to se opakuje. Teprve v okamžiku, kdy vesmír ochladnul natolik, že elektrony přestaly být volné a staly se součástí atomových obalů, tak v tu chvíli se plazma mění ve skupenství plynné. Tak se to děje i běžně v životě. To plazmatické skupenství je to nejteplejší a když ho budeme ochlazovat, stane se z něj plyn, později kapalina, později pevná látka. Ve vesmíru k tomu došlo 400 000 let po začátku a je to tady na tom obrázku tato ostrá hrana. Tato ostrá hrana končí to období neprůhledné plazmatické koule, která tady byla na začátku. V tu chvíli začne látka být pro světlo absolutně průhledná, světlo se oddělí od látky, putuje samostatně a říkáme mu reliktní záření. Je to záření, které je zbytkové záření vlastně z konce velkého třesku. Tady vidíte tu ostrou hranu, která je temná. V tom vesmíru jakoby se naraz haslo, jakoby tam někdo otočil vypínačem a začíná to, čemu říkáme temný věk vesmíru. 400 000 let je začátek temného věku vesmíru, kdy skončila ta éra té počáteční plazmatické koule, záření se udělalo od látky a 400 milionů let končí éra temného věku, vznikají první hvězdy, které svým zářením opět látku ionizují, opět je tady plazma, ty hvězdy se soustředí do galaxií a vesmír expanduje, ještě tenkrát drží jenom expanzí. Zhruba po 5 miliardách let dojde k tomu, že převládne tzv. Temná energie a vesmír začne expandovat zrychlenou expanzí. A sonda Planck, o které budeme hovořit, je sonda, která se snaží zkoumat záření z této hrany, čili z konce velkého třesku. A
to záření na NASA, jakýsi relikvní otisk toho, jak vesmír vypadal, když byl velmi, velmi malý. Pojďme dále. Některé modely úplně na počátek světa kladou takzvanou inflaci. Období, při kterém se vesmír měl velice prudce rozepnout, je to stejné jako inflace v hospodářství, tak tady je to inflace, jak si prostoru vesmír prudce expanduje. A v této inflační fázi, jestliže existovala, vznikly velice intenzivní gravitační vlny. Ty gravitační vlny, to je jakési zakřivení prostoru a času, které se periodicky mění a putuje naším vesmírem. Kdyby se nám jednou podařilo zachytit tyto gravitační vlny, říká se reliktní gravitační vlny, tak se dozvíme o samém počátku vesmíru, o jeho vzniku, o tom, co vlastně bylo na úplném počátku. My v tuto chvíli dokážeme něco jiného. V tom počátku plus 400 000 let, to je období, kdy se to plazma měnilo v neutrální látku, kdy vznikly atomové obaly, tak z tomto období vzniklo to reliktní záření. A to pozoruje sonda Planck. Takže my můžeme přímo sondou Planck pozorovat konec velkého třesku, jak to vypadalo na konci velkého třesku. Je tady napsáno, že to je světlo, ovšem světlo to bylo tehdy, když to opouštělo tu žhavou plazmatickou kouli. Tenkrát to bylo skutečně ve světelné oblasti, tento signál, a měl vlnovou délku nějakých 600 nanometrů. Jenomže od té doby uplynulo 13,7 miliardy let a za tu dobu se vesmír nafouknul a to záření se nafouklo s ním. Takže dneska toto záření už není světlo, je to mikrovlnné záření a jeho vlnová délka je v průměru 1 mm. Či takhle se nafukoval vesmír ze 600 nanometrů na 1 mm. A když dneska chceme tedy sledovat ten konec velkého třesku, tak musíme mít specializované sondy, které měří v té mikrovlnné oblasti kolem toho milimetru. A to je právě sonda Planck. Možná budeme mít štěstí, protože ty gravitační vlny jsou schopny ovlivnit to reliktní záření a polarizovat ho, stočit jeho rovinu kmitů tak, že když budeme mít štěstí, tak se z roviny polarizace nepřímo dozvíme o těch gravitačních vlnách z počátku světa. Jako není to úplně beznadějné, ale zatím teda se to nepodařilo, nicméně to nikdo nečekal, že by to šlo takto rychle. To je otázka nejbližších tak 3 let, kdy se budou zpracovávat data ze sondy Planck, a kdyby se tam tento signál našel, tak sice to nebude přímé pozorování gravitačních vln z počátku světla, ale bude to nepřímé pozorování, ale i to by bylo nesmírně cenné a mohlo by to vyloučit některý z těch modelů, jak vznikl vesmír. Pojďme dále. Tady je trošičku maličko z historie pozorování toho záření z konce velkého třesku, toho reliktního záření. Já určitě nebudu říkat celou tu historii, protože je nesmírně dlouhá celou přednášku o reliktním záření, že jen velice, velice stručně připomenu ty základní momenty. Ten první rok 1948, kdy Alfer, Hermann a Gamow zjistili, že jestliže vesmír vznikal horkou cestou, tak se jednou muselo stát to, že ta počáteční plazmatická koule se změnila na plyn a že to záření se oddělilo od látky a že bychom ho dneska měli hledat. V tom roce 1948, přestože atakovali všechny své kolegy, to záření nikdo nehledal, protože kosmologie byla na okraji zájmu ostatních vědců a kosmologů byli považováni za šarlatány a blázny, takže se tím nikdo nezabýval. Reliktní záření bylo objeveno mnohem později, v roce 1965, pomocí této trichtýřovité antény. Ta trichtýřovitá anténa patřila Bellovým telefonním laboratořím v New Jersey a Bellovy telefonní laboratoře byly velice jaksi špičkový podnik a v podstatě hned po začátku kosmonautiky, kdy v roce 1957 letěl první Sputnik, tak v Bellových telefonních laboratořích uvažovali, že to je budoucnost, budoucí telekomunikace, budoucí telefonů, že se jednou bude hovořit přes družice, a vytvořili jednu z prvních telekomunikačních družic, jmenovala se Echo. V podstatě to byl obyčejný nafouknutý pokovený balon, od kterého se pasivně odrážel ten signál. Ale už to byl pokrok a když ten balon, ta první družice telekomunikační Echo, skončila svou kariéru v roce 1963, tak oni přemýšleli, co udělat s tou anténou, která zajišťovala tu komunikaci s tím balónem.
A napadlo je, že by mohli jaksi udělat přehlídku oblohy v mikrovlnné oblasti. Ta anténa měla maximum citlivosti na 7,3 cm. A takže zadali dvěma vědcům, Penzihasovi a Wilsonovi, aby tuto anténu zrekonstruovali, a při prvních testech té antény se objevil obrovský šum. Ten šum nepocházel ani z párku hlídících holubů v té anténě, ani z blízkých měst, ani ze Slunce, ani z centra galaxie, přicházel šestměrově. A tenkrát američtí teoretici Peebles a Dickey navrhli, že by to mohlo být elitní záření právě z konce plazmatického skupenství v našem vesmíru. Toto záření měla za úkol sledovat potom družice Kobe, což je zkrátka z Cosmic Background Explorer. Tato družice startovala v roce 1989 a během prvních 8 minut splnila ten základní úkol, že zjistila, že jde skutečně o reliktní záření z počátku tedy vesmíru, z konce Velkého třesku, a proměřila jeho teplotu na 2,73 Kelvinu, čili 2,73 stupně nad absolutní nulou, a zjistila průběh jeho intenzity. Tu teplotu zjistila velice přesně, s relativní přesností 10^-3. Tahle družice fungovala ještě 4 roky a v roce 1992 učinila svůj největší objev, že to reliktní záření je v různých směrech různě teplé. Toto je vlastně mapa oblohy, kde se díváme do různých směrů, ale různě teplé neznamená 2,70 a 2,75, je to pořád 2,73, ta teplota se liší až na 5/10 místě, či takhle jemné jsou ty rozdíly. No a teď, co tam teda vidíme, co to je ty fleky? Evidentně jsou to fleky v elektromagnetickém záření, že jo? Ale jsou to fleky z doby, kdy to elektromagnetické záření naposledy bylo součástí látky. Je to z období konce té plazmatické koule, kdy to záření bylo provázáno s látkou. Takže stejné fleky byly i v té látce, hustotní fleky. A to znamená, že to jsou první struktury, na které se díváme v našem vesmíru, které tady byly na konci Velkého třesku, a my jsme z nich vznikli. Z těchto struktur vznikly budoucí galaxie, kupy galaxií a to, v čem dnes žijeme. Čili toto z toho roku 1992, jeden z nejvýznamnějších snímků, které lidé pořídili, je to pohled na závěr Velkého třesku, za který teda autoři toho experimentu dostali v roce 2006 Nobelovu cenu za fyziku. Bohužel rozlišení té družice Kobe bylo 7 úhlových stupňů, takže ona nemohla vidět ty jedné struktury v těch flíčkách. Ona viděla, se jí to slívalo, splývalo jí to. A teplotní rozlišení bylo 30 mikrokelvinů, což bylo dostatečné. Po Kobe následovala už sonda. Sonda znamená, že neobíhá kolem Země na vlastní dráze, družice obíhá kolem Země. Wilkinson Microwave Anisotropy Probe amerického původu, ta startovala v roce 2001. A tato sonda měla podstatně lepší rozlišení úhlové, místo 7 stupňů 15 obloukových minut. Trošku lepší rozlišení teplotní, místo 30 mikrokelvinů 20 mikrokelvinů. A je to první sonda, která opravdu viděla ty flíčky, jejich jemné struktury, a jejich analýzou zjistila, jaké jsou parametry našeho vesmíru. Bylo to zveřejněno na slavnostní konferenci 11. února roku 2003. A toho 11. února jsme se dozvěděli, že vesmír je starý 13,7 miliardy let, plus minus 0,3. A kdybyste se jakéhokoliv fyzika zeptali o den dřív, jak je starý vesmír, tak by vám řekl, že tak něco mezi 10 a 25 miliardami let. Čili ze dne na den jsme najednou znali s vysokou přesností stáří vesmíru. Stejně tak s vysokou přesností složení vesmíru, že jsou tady 4% atomární látky, 23% temné hmoty a 73% temné energie, která ho rozfukuje zrychlenou expanzí. Dozvěděli jsme se z rozboru těchto flíčků, že ta plazmatická koule počáteční skončila 400 000 let po začátku, že první hvězdy se narodily 400 milionů let po začátku, a najednou toho 11. února 2003 dostali kosmologové do vínku celou řadu parametrů našeho vesmíru s vysokou přesností, která byla naprosto bezprecedentní a kterou jsme předtím neznali. Bohužel ani přesnost této sondy nepostačila na to,
abychom znali takové jemnosti v těch klíčcích, abychom mohli zodpovědně říct, co to je temná energie, která obsluhuje ten vesmír s jednou expanzí, na to by mohla odpovědět až sonda Planck, což je evropská sonda, která startovala 14. května 2009 a jejíž teplotní rozlišení je 10x lepší než WMAPu a její úhlové rozlišení je 3x lepší. Čiže se dostáváme zase pořád dál. Poprosil bych o další slide. Tak, proč vůbec... Ne, nechte to tady pořád. Jo. Proč vůbec Planck, jo? Planck je tedy sonda, která nám by měla umožnit uvidět ten závěr velkého třesku tak, abychom viděli ty největší detaily. Dejte mi tam lehce jeden mezerní. Tak, Skopec, což je ta družice z roku 89, jsme viděli zhruba takovýto obraz. Tušili jsme v obryse, že tam je něco zajímavého, ale ta 7-stupňová rozlišovací schopnost byla naprosto nedostatečná, takže v obrysech jsme tušili, oč kráčí. A Wilkinson microisotropy probe, tam už ten obrázek se trošičku vyjasňoval a bylo teda zřejmé, že určitě ten konec velkého třesku bude nesmírně zajímavý objekt a že je třeba ho zkoumat. A naše sonda Evropská plán, ten poslední, tam má rozlišení takové, že se konečně dozvíme, jak to je a co na tom obrázku vidíme. Čili zhruba tak, jak je to tady na těch fotkách té dámy, zhruba tak je to přesně s rozlišením, jaké jsme měli k dispozici u družice Kobe, u sondy WMAP a u Plancku, což máme k dispozici nyní. Promítnu vám ještě jednou úplně to samý, ale tentokrát ne s tou dámou, ale s tím velkým třeskem, takže pojďme dál. Ještě jednou. Takže takto viděla závěr velkého třesku družice Kobe po 4 letech pozorování, že 4 roky trvalo, než vytvořila takovýto obraz. To, co vidíte v té rovině galaktické, to je obraz naší mléčné dráhy, která samozřejmě také září na těch milimetrech. A to, co vidíte tady jinde, to jsou ty fluktuace reliktního záření, to je vlastně ten obraz toho konce velkého třesku. Pojďme dál. WMAP pozoruje do současnosti 8 let. Po 8 letech pozorování ten obraz vypadá nějak takto. Vidíme teda objekty z roviny naší galaxie. Vidíme už ty objekty, které jsou mimo naší galaxie, tady je třeba Velké Magellanovo mračno. A vidíme současně na pozadí ty flíčky ze závěru velkého třesku. A na posledním slajdu toto dokázal Planck po pouhém jednom jediném roce pozorování, kdy teda máme už informace o objektech z mléčné dráhy v rozmezí vlnových délek od 10 mm po 10 mm. A toto je integrální obraz od té 10 mm do 10 mm. A můžeme zkoumat různé mlhoviny, prachové oblasti, rotující tlach kolem galaxií. Samozřejmě to jsou vedlejší produkty, ale to, co nás nejvíc zajímá, je to záření z konce velkého třesku a to, jaký vesmír je. A to vypadá, že se Planckovi podaří úplně výbornou. Já bych ještě, než půjdeme dál, tak tady je zobrázek sondy Planck. Vlastně to srdce té sondy je vidět za tím zrcadlem, tady primární zrcadlo metrákem veliké, z něho hruba prsky na sekundární zrcadlo a pak do ohniska. A to ohnisko musí být chlazené, že jo? To není jako dalekohled optický, kde je to více méně jedno, ale toto je dalekohled v mikrovlnné oblasti, která přísluší tepelné oblasti, velice blízko je tepelná oblast a jakýkoliv tepelný šum je velice, velice nepříjemný. Takže to vlastně chlazení prvního stupně tady vidíte v podobě těch tří bloků, to je pasivní chladič. Vždycky ta sonda je namířená tak, že sluneční baterie jdou odsud, takže panely sluneční baterie jsou tady na té zadní stěně a vlastně tyhle tři vlastně radiátory odstraňují ten tepelný šum z této části a dělí tu horkou část té sondy, která je namířená ke slunci, od té chladné části, kde probíhá to pozorování. Pojďme dál. Takže sonda Planck je sondou Evropské kosmické agentury, která
slaví v posledních letech obrovské množství úspěchů. Lze říci, že bez ní si nedokážeme představit výzkum magnetosféry Země, protože čtyřveřice družic klaster udělá do práce jako žádné sondy předtím. Asi nebude daleko doba, kdy si bez Evropské kosmické agentury nedokážeme představit i jaksi systém polohovací družicový, ale to je všechno předčasné. V tuto chvíli Evropská kosmická agentura je ve vědecké společnosti jednoznačně spojována se sondou Planck, která je tím nejlepším, co se vůbec podařilo. Ta fyzika elementárních částic, takovýmto pozorováním, to už jsem říkal, my vlastně se díváme do oblastí, které se modelují na těch urychlovačích, takže tady v tuto chvíli se třeba dělají testy toho, zda ve vesmíru funguje levopravá symetrie, tak jako v našich laboratořích, jestli funguje symetrie mezi hmotou a antihmotou, tak jako v našich laboratořích. Ukázala se tady zatím z Plancku jedna anomálie na velkých uhlových škálách, ale není to definitivní, protože může to být nějaká vada zpracování, může to být nějaká systematická chyba, že to je všechno ještě předčasné. Sleduje se zrod prvních hvězd galaxií, které svítí v té mikrovlnné oblasti. Vývoj galaxií, kup galaxií, naprosto nový pohled na galaxii naší, který nebyl možný před sondou Planck. Že to jsou jenom ty základní výstupy, které tady máme. A pojďme dále. Takže první bychom se podívali na to, jak Planck vidí naší galaxii. Já myslím, že asi většina z vás viděla obrázek velké mlhoviny Orionu. Tak tady se na ně díváme ze sondy Planck. A je to pěkně hnusný, že jo? Je to dáno tím, že my jsme v mikrovlnné oblasti. V mikrovlnné oblasti lidského pole má žádnou citlivost. A jsme na jednotlivých frekvencích. Tento snímek je z toho nízkofrekvenčního přístroje, tyhle ty dva jsou z toho vysokofrekvenčního přístroje. Ten nízkofrekvenční je 30, 40, 4, 70, ten vysokofrekvenční od 100 do 857. A na těchto snímcích tedy vidíme v jedné frekvenci, jak ta mlhovina vypadá. Tohle to temný, tam je největší signál, tohle modrý, tam není žádný signál. Že to nejsou skuteční barvy, to je jenom intenzita toho signálu zobrazená. Že? A v okamžiku, kdyby jsme chtěli mít nějaký barevný snímek, tak si můžeme pomoct tak, jak se to dělá v počítači. Tam se všechny barvy skládají z červený, modrý a zelený. A červená barva, ta má nejnižší frekvenci. Takže tomuto snímku přiřadíme červenou barvu, tomuto snímku modrou, ten je nejvyšší frekvence, a dále tomu snímku přiřadíme zelenou barvu. Pojďme dál. A bude to vypadat takhle. Pořád to nevypadá jako velká mlhovina Orionu. Je to jenom tím jednotlivým frekvencí přiřazený uměle barvy. A teď ty tři snímky složíme do jednoho jediného. A výsledek je tedy pohled na velkou mlhovinu Orionu naprosto neotřelý, protože takto nevypadá ve světelné oblasti, ale takto vypadá v mikrovlnné oblasti. Takže takto se vlastně skládají ty snímky v mikrovlnné oblasti, že když uvidíte takovou hezkou fotku, tak vždycky přemýšlejte s tím, že to není realita. Je to složené z několika frekvencí, které jsou obarveny a zkompilovány do jednoho snímku. Další slide. Tady se díváme na oblast Perzea, kde je mlhovina, ve které se rodí hvězdy. Je to velice pěkný snímek, tady všechny ty kapičky, co tady jsou vlastně rodící se hvězdy. Ty rodící se hvězdy svítí v těch chladných, jsou chladný, že jo? Takže svítí právě v té mikrovlnné oblasti a vidíme tady to, co bychom ve světelném oboru nikdy neviděli. Pojďme dál. Toto je neobarvený snímek, je to prach mléčné dráze, je to na tom nejvyšším kanálu frekvenční na 857 GHz, díváme se na rovinu mléčné dráhy. A prach, a je to jenom, ta barva znamená pouze intenzitu toho signálu, čili toto je nejsilnější intenzita, červená je nižší, žlutá ještě nižší a modrá je nulová. Pojďme dál. Tak a první, jako nejpikantnější výsledek ze sondy Planck je vlastně předběžné zveřejnění katalogu kompaktních objektů, které sonda Planck objevila za ten rok své činnosti nebo rok a půl své činnosti. Je jich 15 000, jsou tam oba objekty z mléčné dráhy, mimogalaktické objekty. A to zveřejnění toho katalogu, tady si hráli v Evropské kosmické agentuře s čísly, bylo 11. ledna roku 2011, tam
nesmíme napsat to 2.0, že jo, to by to zkazilo. Roku 11, 11 hodin, nevím, jestli tam dával 14 minut, ale myslím, že už ne, že tak se s tím se moc nehráli. Čili byl zveřejněn tento katalog, který má název ERCSC, Early Release Compact Service Catalog. Je to jaksi Early Release předběžný katalog. Ten finální bude až v roce 2013. Ale i ten předběžný je nejdokonalejší katalog mikrovlnné oblasti, které kdy lidé měli k dispozici. A v budoucnosti, jak jsem říkal, kdokoliv bude něco zkoumat v mikrovlnné oblasti, jakékoliv špičkové pracoviště světa, tak první půjde do tohoto katalogu, vybere se si 15 000 objektů, nějaký, který je zajímavý pro jejich práci, a ten bude pak pozorovat. Jiný katalog prostě v tuto chvíli není ani. Existuje samozřejmě katalog KRAS, který je ale podstatně menší. A co se udělalo ještě víc, nevím, jestli tak bude s tím finálním katalogem, ale ten předběžný katalog je naprosto plně volně dostupný veřejnosti, takže na této adrese, kde se tady zkusit, je to tady na síti, je Java aplikace, kterou když spustíte, tak se dostanete do toho katalogu, je to na dalším slajdu, jak vypadá to prostředí, kde si můžete říci, na které části oblohy chcete být, vybrat si tam nějaký objekty. Já jsem sváně vybral jeden konkrétní objekt, kde jsou jeho snímky z Planku. Je tady celá škála údajů o tom objektu, nejenom tyhle sty, to je rolovací okno, je asi třikrát delší, než co je tady zobrazený, pozice toho objektu na mapě. A všechno je to teda naprosto volné, volně dostupné komukoliv. Myslím si, že je to jenom to, že je to ten předběžný katalog, že potom ten finální, v roce 2013, že už tak to asi uvolněn nebude. Pojďme dál. Tak když si z tohoto katalogu vyjedeme galaktické zdroje, tak toto jsou kompaktní zdroje z naší galaxie, které svítí v mikrovlnné oblasti. Vidíme, že se soustředí hlavně samozřejmě kolem roviny galaxie. Na dalším slajdu jsou naopak extragalaktické zdroje. Ty tady chybí kolem té roviny galaxie, to není proto, že by tam nebyly, ale tam jsou zastíněny tou naší galaxii, takže ty nejsou vidět, bohužel. Takže ty extragalaktické zdroje vidíme jenom v ně. No a asi byste uhodli, co je ten největší extragalaktický zdroj mikrovlnného záření. Velké Magellanovo mračno samozřejmě, jo, to tady svítí. Prostě nejvíc, že jo. Pojďme dál. Toto je jenom spojeno všechny ty oba ty předchozí snímky, čili zdroje galaktické i extragalaktické, kompaktní, které Planck nalezl. Pojďme dál. Já jsem v tom hrabu tolik, protože většina populace má představu, protože vůbec něco ví o tom, že existuje sonda Planck, tak si představuji, že to jenom zkoumá počátek vesmíru, ale sonda Planck má i jinou činnost. A ta vedlejší činnost je možná v tuto chvíli důležitější než tady hlavní činnost, protože ta proběhne za nějaký rok, dva roky, až budou teda to analyzována. Ale už v tuto chvíli jsou ty výsledky nesmírně zajímavé. A tady se díváme na extragalaktické zdroje mikrovlnného záření. To, co je černou tečičkou, to jsou bodové zdroje, to, co je modrou tečičkou, jsou plošné zdroje. To, co má kolem sebe červený šestiúhelník, tak to už bylo v katalogu IRAS, to už je známé. Co má zelený šestiúhelník, jsou zdroje, které nebyly nikdy známy předtím. Samozřejmě to, co nemá nic, to také nebylo známo dále. Díváme se na čtyři snímky velkého a malého Magellanova mračna. Velké Magellanova mračna jsou tyhle ty dva. Malé Magellanova mračna jsou tyto dva vpravo. Všech se upěcem. Měl mi to tu historii krásné. Jsem na Petříně, možná už někteří znáte, jak jsem prováděl v Kopuli a pršelo, bylo vošklivo strašně. A přišel jeden jediný člověk, takový stařík s hůlkou, a pořád se dožadoval, že chce něco vidět, a on mi se říkal, že nic vidět nemůže, když teda prší. A tak jsem aspoň u mapy hvězdní oblohy ukazoval, teda, co tam všechno vidí, a že ty objekty jsou hvězdičky, a jsou hvězdí, a že ta barva znamená teplotu hvězd, a co ty jednotlivé značky znamená. Poslouchal asi 15 minut, a po těch 15 minutách poklepal tou hůlkou a skřehotavým hlasem mi tenkrát řekl ještě mladíku, Vladíku, to je všechno hezké. A kde je na té mapě Praha? Tam jsem pochopil, že 15 minut života je v háji.
To se vůbec dneska tady v Praze, tak ne v Praze, vpravo teda. Vpravo je malé Magellanovo mračno. Jestli vám ty snímky připadají nekvalitní, musíte si uvědomit, nejsme ve světelném oboru, jsme v mikrovlnném oboru. A tam cokoliv takhle zobrazit je mnohem komplikovanější záležitost. Ty horní snímky jsou na 857 GHz, čili konkrétně v jedné jediné frekvenci, v té nejvyšší, a ty spodní snímky, to je posčítaný ve všech těch frekvencích. A konkrétně v tom velkém magnetovém mračnu bylo objeveno jedno vnitřní teplé rameno, které už ale je známo z dřívějška, ze zpětného vesmírného dalekohledu, že ono to není, to velké magnetové mračno, jenom náhodný chuchvalec hvězd. Ono má dvě ramena. Jedno vnitřní, které je relativně teplé, a sonda Planck objevila další, které nebylo známo dosud. Je to vnější studené rameno, které je zřejmě tvořeno nějakým studeným prachem. Takže jsou tam dvě jakoby náznaky spirálních ramen ve velkém magnetovém mračnu, které ale nejsou vidět v žádném případě v optickém oboru. Je to záležitost nízkých teplot, je to nějaký prach, který tam vytváří ta spirální ramena. Tak, tady se díváme na změnu vlastně spektra křivky při... Pojďme na další snímek, tam to bude vidět možná lépe. Tak. Jak se vlastně mění, když sledujeme galaxii, její charakteristické záření? Tady nám běží takzvaný červený posuv, který nám vyjadřuje, jak moc je ta galaxie daleko, jak moc zčervená její vlnová délka. A čím je ta galaxie dál, tím jednak ten svět je nižší a jednak je posunutý do té mikrovlnné oblasti. Takže když se budeme dívat na galaxie běžně optickými dalekohledy, tak ty galaxie jsou v naší těsné blízkosti a nebo jsou vzdáleny třeba 3 miliardy světelných roků. Ale jestli se budeme dívat v té mikrovlnné oblasti, tak jsme na červeném posuvu 4, 5, 6. Díváme se na galaxie, které nejsou staré ani 1 miliardu let. Čili díváme se na ty galaxie vlastně v okamžiku jejich vzniku a to světlo je posunuté takovým to obrovským způsobem až do mikrovlnné oblasti. A toto jsou frekvence těch jednotlivých vysokofrekvenčních kanálů. Čili to srdce toho detektoru, ten high frequency instrument je strašně důležitý pro pozorování galaxií v době jejich vzniku. Až ten vysokofrekvenční přístroj přestane fungovat na konci roku, tak už neuvidíme tyhle ty galaxie. Budeme vidět jenom ty nízké frekvence a to už nám nepomůže. Pojďme dál. Sunjájevu Zeldovi Čůfěv na konci velkého třesku se oddělily reliktní fotony a kdyby byly bývaly letěly volným prostorem, tak doletěly k Plancku a ten tam viděl tyhle ty fluktuace. Jenomže oni neletí volným prostorem, ty reliktní fotony. Oni občas prolétnou nějakou horkou kupou, galaxií, ve které je horký plyn, horké elektrony. A tam se lokálně zahřeje to reliktní záření. A tohleto zahřátí se dá pozorovat Planckem. Dá se dokonce odlišit, jestli to zahřál chaotický pohyb elektronů, anebo nějaký uspořádaný proud elektronů. To se dá všechno odlišit. To je další slide. Tato metodika objevu vzdálených kup galaxií byla testována na něčem, co je notoricky známo, a to bylo na kupě galaxií ve vlasech Wernicke. To je ona známá kupa, na které Fritz Zwicky v roce 1934 objevil temnou hmotu. Je to notoricky známá kupa, proto se to na ní testovalo. Takže levý horní snímek je snímek reliktního záření z Plancku, a to reliktní záření v místě té kupy má takový podezřelý flek. Takový divný flek tam je. Jsme v mikrovlnné oblasti, to není ta kupa. To je prostě zahřátý reliktní záření. V tomto místě něco zahřálo to reliktní záření. Na tom spodním snímku je ten podezřelý flek z Plancku proložen s optickým obrazem z Digital Sky Survey. Takže tady vidíme jednotlivý členitý kupy, jednotlivý galaxie, a to jejich rozmístění zhruba koresponduje s tím podezřelým flekem, který se v tom reliktním záření našel. To není důkaz samozřejmě, že to reliktní záření ohřála ta kupa galaxií. To důkaz není. Ale důkaz je trošičku jiný. Co ohřálo to reliktní záření? Horký elektrony v té kupě galaxií.
A jak zářejí horký elektrony? Horký elektrony zářejí v rentgenovém oboru. Či stačí pořídit nezávislý snímek v rentgenovém oboru, což se tady dělalo rentgenovou observatoří rozsad. A v tom rentgenovém oboru zase vůbec nevidíme reliktní záření samozřejmě. Vůbec nevidíme ani ty členy té kupy. Ale vidíme ty horký elektrony. A když se podíváte nalevo a napravo, tak obraz těch horkých elektronů v rentgenové observatoři rozsad naprosto koresponduje se zahřátím toho reliktního záření. A toto už je teda finální důkaz, že to reliktní záření se ohřálo o ty horké elektrony. Je tady zcela zjevná koincidence mezi horkými elektrony kupy galaxií ve vlasech Bereniky, které září v rentgenovské oblasti, a mezi reliktním zářením, které zahřály tyhle ty elektrony. Dole je zase proložený ten rentgenový snímek s obrazem kupy galaxií. Takže ukázalo se, že to schůdný je. Na téhle kupě se to otestovalo a na dalším slajdu uvidíme už první zajímavý výsledek. Tak toto už je kupa, která lidi neznali před plankem. Byla objevena 15. září 2010, čili po nějakých necelých půl roku, ani ne, 4 měsíce. A ten objevitelský snímek vypadá takto. Podezřelý flek v reliktním záření, který je teplejší, než by měl být, čili tam něco to reliktní záření ohřálo. A napravo je referenční snímek v rentgenovém oboru z rentgenové observatoře XMM Newton. Koincidence je naprosto identická, tady jsou zdroje zcela zjevný. Čili když se dohledá ten oblak horkých elektronů v rentgenovské oblasti, pak už je jasné, že se díváme na obraz vzdálené kupy, mimořádně vzdálené kupy v reliktním záření, která tady vznikla. Na dalším slajdu je tedy, jaká je realita za dnes pozorování. Planck našel 189 podezřelých fleků, které nepatří reliktnímu záření, kde se to reliktní záření sekundárně ohřálo něčím. Z těch 189, 169 bylo identifikovaných jako známé kupy galaxií, takže to vlastně není nic nového. 20 zůstalo těch podezřelých fleků, z těch 20 už 12 bylo potvrzeno nezávisle rentgenovskou observatoří, že jde o nové kupy galaxií a 8 čeká v tuto chvíli na potvrzení. A celých těch 180 objektů, které se našly v tom reliktním záření, které mají zvýšenou teplotu, se uspořádalo do katalogu, který má ESZ označení. Je to Early Sunyaev-Zeldovich Sample. Zase early předčasný, jako očekává se, že plán bude fungovat teda minimálně rok a že těch objektů bude podstatně více. Pojďme dál. Tak na tomto slajdu vidíme ty potvrzovací mapky z observatoře XML Newton, to je ta rentgenovská observatoř, která vlastně potvrzuje tyhle ty objevy z Plancku v té rentgenovské oblasti. Pojďme dál. Co se týče studia galaxií molekulárních mračen, tak známá molekulární mračna jsou třeba souhvězdí Perzea. Dívali jsme se na jednu fotografii tady před čtvrt hodinou. Tady je další známé molekulární mračno. Tato dvě už známa nebyla, objevila je sonda Planck, čili sonda Planck může objevovat molekulární mračna v mléčné dráze. Může objevovat ale i oblaka prachu, rotujícího prachu v jiných cizích galaxiích, které nejsou vidět žádným jiným přístrojem, protože ten prach září na teplotách pod 10 kelviny a to je doména právě sondy Planck. Pojďme dál. No, takže jsme skončili s tím, co Planck teda do této chvíle udělal. Ono by bylo jistě hezké, kdyby ty výsledky se zveřejnily naraz, že po nějakých 4 letech, ale to by asi nešlo kvůli tomu, že sonda Planck musí být placena z něčeho, že z veřejných peněz a musí vykazovat nějaké výsledky. Takže vlastně teďko v lednu se v tom CERNu na té minikonferenci zveřejnilo všechno, co šlo. A tady na těch posledních 2-3 slajdech je to, co nešlo, co teda v tuto chvíli ještě není hotové a co se bude dělat dál s těmi daty. Čili to, co je, máme předběžný katalog kompaktních objektů, máme předběžný katalog Sunyaev-Zeldovichových objektů, což jsou zahřátí elektronové záření nějakou extrémně vzdálenou kupou. Máme zmapovány pohyby prachu v cizích galaxií, molekulární mračna,
prachová mračna v naší galaxii, ve velkém magnetovém mračnu jeho dvě spirální ramena, která tam jsou. Spoustu zajímavých jevů, které sonda Planck objevila a přinesla, ale to hlavní, co se bude dělat, je vlastně analýza toho reliktního záření z konce velkého třesku. Ta analýza vypadá tak, že se to záření rozdělí do jednotlivých harmonických frekvencí, což vlastně odpovídá zastoupení jednotlivých flíčků na obloze. Nejčastěji zastoupení jsou flíčky jednostupňový, pak jsou tady flíčky 3/10 stupně a dál víme prc odpuštění, protože jsme měli k dispozici Wilkinson-Michaelův anizotropy proub, která měla rozlišení 0,3 stupně, čili dál tady rozsypaný. Tu a tam tady nějaké hodnoty jsou, třeba z cosmic background imageru, ale to jsou hodnoty ne z celé oblohy, takže nejsou průkaz, nejsou to hodnoty z malé části oblohy. Sonda Planck by měla poskytnout data, až se to bude analyzovat, tak, že se změří poloha nejenom prvních dvou píků, ale až do pátého. A v poloze těch dalších píků tam je zakódována informace třeba o temné energii. O tom slavném parametru dvojité V, který nám rozliší, zda temná energie je projevem vakua, a nebo zda jde o novou interakci. To se dozvíme, až budou změřeny maxima těch dalších píků. Samozřejmě se dozvíme přesnější stáří vesmíru, ještě než nám dal Wilkinson-Michaelův anizotropy proub. Teď víme, že je to 13,7 miliardy plus minus 0,3, budeme to vědět mnohem, mnohem přesněji. Dozvíme se přesněji složení vesmíru, přesněji o jeho křivosti, dozvíme se přesněji vlastně všechny ty základní parametry našeho vesmíru. To je z vlastního rozboru fluktuací reliktního záření, nikoli z polarizace. Na dalším slajdu je, co můžeme získat z té polarizace. Kvůli tomu je z každé ty antény to rozdělo do těch dvou kolmých kanálů a z té polarizace se dá monitorovat vznik prvních hvězd, protože když vznikaly první hvězdy, tak to záření těch prvních hvězd polarizovalo to reliktní záření. Čili dá se zjišťovat, jak vznikaly první hvězdy, jaké množství, jak vypadaly, to všechno je tam zakódováno. Z polarizace reliktního záření se dá usuzovat o vlastně tom, proč ve vesmíru je více hmoty než antihmoty. Kde je ta antihmota? Takovéto věci jsou tam zakódovány taky a snad se dozvíme, jak to bylo s tím, proč ta hmota předvolala nad antihmotou. A když budeme mít hodně velký štěstí, tak v té polarizaci v takzvaném B kanálu je zakódována informace o těch reliktních gravitačních vlnách úplně z počátku vesmíru. A to bychom se mohli dozvědět, jak ten vesmír vzniknul, co tady bylo za procesy v tom úplném počátku. Čili ty šance jsou nesmírně vysoké, až z nich víceméně mrazí, ale jsou, neříkám, že vše se podaří, že vše bude splněno. Ale v tuto chvíli ta sonda Planck skutečně šlape, tak jako žádná sonda doposud, bez nejmenších problémů. A má našlápnuto k tomu, že se možná podaří i některé z těchto husarských kousků, které jsem tady vyjmenoval. A myslím, že ten slide další je poslední, ne, není ještě předposlední. Takže ty modré oblasti, to jsou různé parametry našeho vesmíru, které měřila americká sonda WMAP, a červenými kroužky, jak je zpřesní Planck. No, čili je to vlastně ořád přesnější. A poslední slide. Když jste si nemysleli, že Planck je evropská kosmická agentura, prostě každá společnost, která se podílela na vývoji, tady má své logo, je to prostě společné dílo celého světa, je to neuvěřitelné, že tolik firm se dokázalo spojit a dát dohromady tuto sondu, která nemá obdoby v historii lidstva, která je zatím nejlepší, co by to vůbec dokázali, a sleduje takové věci jako reliktní záření z konce velkého třesku a možná bude ještě dál a uvidí gravitační vlny z úplného počátku. Že? To je vše. Já jsem povolil tu sondu Planck, protože nám za rok přestane ten high frequency instrument fungovat a půjde do starého železa, že jo, a už to nebude aktuální, že to je teďko aktuální, protože černý díry, o těch si můžeme povídat i za 5 let a víceméně ten vývoj je relativně pomalý, tam se pár věcí kolem víc centrální černý díry, ale v každém případě to není tak, jak si, abych řekl, tak aktuální, jako je ten Planck tuhle z tu chvíli, kdy je to asi 14 dní zveřejnění v CERNu a asi, já nevím, 18 dní od toho katalogu 11. ledna. No, už 3 týdny.
pak tam. No, můžu se zeptat, bude se chtět nějaká další sonda, která bude ještě zpřesňovat to zatažení? To je otázka, jestli vůbec dokážeme ještě něco přesnějšího vyrobit. V tuto chvíli se neuvažuje o další sondě, tady ten obraz je skutečně tak ostrý, že když budeme štěstí, jak se dozvíme to, co potřebujeme. Jestliže vystanu nějaký otázky, jakože určitě vystanu, tak se jistě bude připravovat další sonda. Jo. Ale v tuhle chvíli by bylo mnohem hezčí, kdyby se uskutečnil ten americký projekt LISA, což je trojice sond, který budou mezi sebou mít 5 milionů kilometrů a budou na sebe svítit zájmy laserama, takový laserový trojúhelník ve vesmíru 5 milionů kilometrovej. A bude to fungovat jako interferometr a ten by měl ne nepřímo gravitační vlny, tady je to nepřímo z polarizace do elektrického záření, ten by měl najít přímo ty gravitační vlny od velkého třesku. Takže jestli něco bychom toužili, aby se uskutečnilo do tohle sto, zatím to vypadá tak, že někdy kolem roku 2015-16 by se měly dělat testy na méně jak 5 milionech kilometrech se stejnýma sondama, ale na nějaký mnohem menší základně. A když to bude fungovat tak, jak si američtí inženýři představují, tak by se to po roce 2020 tohle z toho mohlo spustit. Či tam budou asi zase všechny peníze a ty společnosti, které dělají na tomhle, se spojí a budou zase dělat na nějakým takovým obrovským projektu, protože to jedna země nemůže v žádném případě utáhnout tohle místo, že to je prostě celosvětový dílo. Čili věřím tomu, že to, co bude následovat po Planku, by měla být ta LISA, která by měla objevit ty gravitační míry zpočátku ve smíru, že tam je větší šance, než dál zpřesněvat parametry letního záření. Můžu se ještě na ten Herschel, jako v tom oboru měl pracovat a co od něj se očekávalo? No. Herschel pracuje v infračerveném oboru, to je vůbec, si lidi neuvědomují, že Hubbleův dalekohled, to je rok 1990, že jo, v tom roce nebyla známa adaptivní aktivní optika, to znamená všechny technologie, které odstraňují jak nízkofrekvenční poruchy světelného signálu, tak vysokofrekvenční třeba turbulence atmosféry, dneska se to umí. Čili tenkrát dát Hubble na oběžnou dráhu, to byla obrovská výhra, že jo, protože nebylo jiná možnost, jak odstranit turbulence atmosféry. Dneska ty možnosti jsou a žádná z kosmických agentů světa neuvažuje o vyslání dalekohledu v optickém oboru. Tudy cesta nevede, tak tam se pokračovat nebude. Všechny dalekohledy v optickém oboru se budují na Zemi. Do vesmíru se pouští dalekohledy v rentgenovém oboru, v gamma oboru, to, co prostě neprojde atmosférou. A co se týče blízkého toho vizuálního oboru, to je infračervený obor. Tam projde malá část na naší Zemi. Čili i americký přímý následovník Hubble, to je dalekohled Jamesa Webba, který bude mít 6,5 metrů průměr, bude to segmentované zrcadlo, tak bude v infračerveném oboru. A stejně tak ten evropský Herschel, což je vlastně první následovník Hubble na evropské straně, je pro infračervený obor. Pokrývá celý pásmo celého řádu od nějakých 60 mikrometrů do 600 mikrometrů v nových dílek obor. A to, jak jsem říkal, že tam ne všechno fungovalo na začátku, to je asi logický, protože na Hubble nefungovalo skoro nic, že na začátku, jak je to prostě nový přístroj, parametrů, které nikdy ve vesmíru nebyly, tak se dají očekávat problémy. Tady byly problémy jak s přenosem dat, tak se zpracováním, tak s rozhejbáním jednoho z těch přístrojů. Ale zdá se, že se všechno nějak vyřešilo, ale už to teď nějak jakž tak funguje. Děkuji. Nevíš, jak má ten Herschel jenom orientaci, podobně jako Hubble pomocí těch gyroskopů, nebo to má úplně jiné? Můžu se zeptat. No, to jsem můžu zkusit na něj. Takhle z paměti to nevím. Ještě když jsme tady byli u těch krásných symetrických dat, tak já musím zapropagovat, jestli znáte Petra Zamarovského, což je syn toho Vojtěcha Zamarovského, toho známého cestovatele. Tak Petr Zamarovský se zabývá filozofií a vystudoval fyziku na matematicko-fyzikální fakultě. Má blízký vztah astronomii a napsal takovou nádhernou knížku, která se jmenuje Proč je noci tma. A to takový černý desky, která to je detektivka, ale opravdu detektivka je vevnitř, protože tam vlastně popisuje ten názor na to, proč je noci tma, od těch starých filozofů až po nejžavější současnost, všechny temné energie a všeho. A tahle knížka, proč jsem se na ní vzpomněl kvůli tomu symetrickému datu, tak ta bude mít křest příští týden na Petříně 11. února 11.02 2011
v 10.30 se sejdeme a v 11.11 se bouchne flaška šampusu. Začím se poučili z Evropské kosmické agentury, že tohle to ráka byl takovýhle zvláštní magický dat pro novináře. Tak až budete chtít tu knížku, tak ji můžete si koupit na Well Advanced. Což mi připomíná, že jsme začali fungovat po nakladatelství, protože po mnoha peripetiích z Mladou frontu jsme se rozešli ze všema a řekli jsme si, že zkusíme vydat knihu sami. Ten první pokus vyšel a v tuhle chvíli máme rozdělaný 4 další, takže myslím, že spíš už ono nebude dobře slyšet v budoucnosti jako nakladatelství. Kdyby chtěl někdo tu poslední, čo jsme návali loni, je ten přehled Astronomie, fyzika, nový obzory, tak tady mám asi 6 kusů. A už poslední, protože od příštího týdnu se bude distribuovat právě ten Petr Zamarovský. Můžeme zpátky k plánku. Jste nějaký všichni zážený? No, vyčerpávající. Jsem nechtěl vás vyčerpat. Hodina a půl přesně. Já tam jsou nějaký takový divný biologický hodiny, že vždycky se někde stoupnu a za hodinu a půl skončím, že jo. Nevím, kde se to vzalo, ale je to ve mně. A když sám sedím na nějaký přednášce, tak za hodinu a půl usnu, že jo. Což mi zase připomíná, že na ten křes jsme nepozvali Marcela Grína. Protože my potřebujeme, aby v 11.11 se pouknul ten šampus, že jo, a dát slovo Marcelovi, znamená, že další dvě hodiny budou háj. Třeba je to přirozené, ta hodina a půl. Tak děkujeme. My děkujeme. No, když jsem se pohádal s tou Mladou frontou, protože opravdu teda texty zase mít pod obrázkem se scénář nepřečte, ale jim se to trošku vysvětlovalo, tak jsme si to začali snažit sami a vyvinulo se to takhle živelně samo, že pak nám Petr říkal, vydáte nám knížku, pak nějaký matematik za mnou přišel, že by teda taky chtěl, a najednou je tady ryční nebo do konce roku. To je vidět, že ty ostatní nefungují, že protože jako konkrétně třeba ten Petr Zamarovský, tak knižka bude pod 200, a kdyby to bylo běžné nakladatelství, tak to bude 4 kg. Neskutečně se mi se tam všechno na mě. Se dá vypadat. Tak už to nesvítí do knižka. Už to chladí. A teď jsem vám zničil? Zatáhnu. Tak to je zase Ale tam překvapilo, že prostě třeba ty nový obzory, to byl první pokus, jako jestli to bude fungovat nebo ne. Ale já nevím, a na fantasy stěžování neprodá nějaký náklad. A to, co jsme tam měli, to ty planety magnety nám tvrdili, že se bude vysvět, my jsme tohle si to prodali komplet za rok prostě. Pro kolej, za tři čtvrtě roku jsme prodali celý nápor, takže byl větší dvě, to jsme vůbec největší problém, takže si myslím, že ten rok se toho nestarali. Ale když budou do ceny, takže to je nepřijatelné pro lidi. Tak za to výhodně prostě jsou nám zohledně do nejde z toho stěle, že jo. Prostě prostě vydají nějakého liga, který je tam hodně, že ten se prodává. Ano, to je super, že jsi to je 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 to je
Takhle, protože to je six féro, že tam mikrofon byla levnější než šest, který prichá, jo. No, jasně.